Čauky lidičky, já vás zdravím. Dneska jsem si říkal, že bych si mohl zahrát něco takového staršího, postaršího, určitě to znáte, znáte Command & Conquer, kdo by to dneska neznal. A řekl jsem si, že bych si mohl zahrát něco hodně starého, takže jsem si vytáhl Command & Conquer z roku 1995, toho původního. Ale říkal jsem si, že to nemůže být žádný problém, přece jenom je to jenom strategie, že jo. A nějaká ta první mise, tak to snad zvládnu ještě dohrát, ne? Co myslíte? Global Defense Initiative selected. Víte, v čem je problém? Já jsem ty strategie vlastně nikdy neuměl hrát, takže jsem asi neuměl koordinovat milion jednotek naraz prostě a pak najednou chcípnu jako kreten. Možná by bylo lepší, kdyby se člověk mohl vzít do toho jednoho jediného vojáčka a jít tam vystřílet celý sám. Ach, ty vole, něco takového by se mi líbilo. Něco takového, kde by byly nějaký akční scény, hráli byste za jednoho vojáka. Je to takový to klasickým pohledem pěkně zezadu a měli byste tanky a všechny ty jeepy, všechny tu veškerou techniku, která Command Conquer může nabízet. Mohli byste střílet nody, rozstřílet na sračky a říkat si úplně, a tohle je přesně ta hra, kterou chci a kterou chci, moc jí chci hrát. Takže lidi, já vás zdravím ještě jednou a vítám vás u hry Renegade X, což je taková původní předělávka hry Command & Conquer Renegade, která vlastně vyšla o pár let později jakoby odpovědí na Command & Conquer 95, což vlastně byla, jak jste mohli vidět, taková velice krásná strategie, velice, velice dobrá strategie, velice uznávaná strategie a samozřejmě protože se chtěli přiživit na její slávě, tak vznikl vlastně Command & Conquer Renegade, což byl takový víceméně trošičku propadák, aspoň zajímavý tím, že to vlastně bylo hratelný z pohledu očí, nebo z pohledu vlastně pohledu na záda, na samotného vojáka. Mohli jste si užít jednotlivý stroje a kompletně celý ten svět toho Command & Conquer z pohledu toho obyčejného pěšáka. Nicméně pár let na to samozřejmě někdo v tu hru vzal a původně ji předělal jakožto ojedinělý mod do Unreal Tournamentu, kdy nakonec banda dalších fanoušků, která se k ním přidala, předělala kompletně celou hru a udělala ní standalone game, na kterou se právě teď díváte, je to Renegade X. Takže vlastně vyjedná se o takovou FPS střílečku ze světa Command & Conquer, kde si vlastně můžete vyzkoušet všechny stroje, zastřídat si, postřídat si pár nodů a nakopat jim na kakáč, nebo naopak nakopat kakáč GDI. Když už jsme u těch stran, tak je velice, velice, velice zajímavý asi říct, že původní NOT byli Rusáci a GDI samozřejmě nikdo jiný než naši slavní Američani, kteří všechno zachránějí a včas tomu dodají tu správnou jiskru. Nicméně ty dvě strany mezi sebou začaly válčit a s časem se z Rusáků stalo právě NOT, což je vlastně Brotherhood of NOT, Bratrstvo NODů, kteří spojili veškerý terorismus a získali vlastně obrovskou část Evropy, víceméně celou Evropu, když to GDI vlastně zbytky odboje, což jsou vlastně Global Defense Intelligence, což je vlastně globální obraná síť, která bojuje proti bratrstvu NODů. Američani proti Rusákům, prostě klasika, samozřejmě Američani jsou vždycky ty hodní, NODi jsou samozřejmě ty zlí, takže Rusáci jsou vždycky ty zlí, prostě Evropa je vždycky zlá, Američani jsou nejlepší. Dobrý, tak jo, jdeme na to. Pustíme se do skirmiše, protože je velice těžký stáhnout na tuhle hru nejnovější patch, protože nevím proč, ale hra stahuje absolutně strašně, strašně pomalu, fakt úplně, je to úplně absurdní, protože stavuje nějakých 100 kilobajtů za vteřinu, nevím proč, a samotný patch má nějakých 65 mega, což by normálně trvalo pár vteřin, ale bohužel, tady to stavuje tak šíleně pomalu, že jsem na to musel čekat pomalu půl hodiny, jako jsem na to fakt neměl nervy, protože to bylo v půlce, pak se to zaseklo, takže jsem si říkal, že na to se vykašlu, radši vám ukážu prostě obyčejnou hru proti s botama proti botům. Pokud to budete mít nervy, doporučuju stáhnout, samozřejmě samotnou hru najdete dole v popisu videa, kde si můžete stáhnout, zadarmo hrát, jak jsem říkal, je to standalone, nic na to nepotřebujete, můžete v klidu hrát a samozřejmě je zadarmiko. Dáme si to, jsou trošičku zkušenější a dáme jich tam třeba 8 proti 8 a proč ne, dáme třeba tuhle mapu. Tenhle ten zvuk, který zazní, když někoho zastřelíte, to zní jako když se vám postaví pele. Já prostě nevím, proč tam takhle debilní zvuk museli dát. Proč tam prostě nedali nějaký úplně normální, obyčejný zvuk smrti, nebo takový ty klasický výkřiky, které byly v původním Command Conquer. Takový ta
to bylo prostě daleko lepší, jo, než tohle to, kdy... Au. Kdy vlastně se ozve takhle kretenský zvuk, jako fakt netuším proč. No nicméně, my jsme sem dojeli, takže na to peďko prdíme, hodíme si nějaký vehicle, jestli na něj mám. Nemám, jsem chudej trapnej voják z GDI, který nemá vůbec nic, dokonce ani vlastní mozek. Tak jo, zkusíme si teda aspoň změnit povolání, šoupneme tam třeba inženýra. Já vám ukážu, jak se aspoň zabírají budovy, což cíle té hře samozřejmě taky. Původním Command Conquer to bylo taky, že jste prostě poslali inženýra, poslali ho do budovy a on bum, udělal z budovy najednou vaší, zcela bez keců. Můžete samozřejmě i opravovat a tak i ničit budovy, protože inženýři tohle to uměli taky. A my skočíme tamhle zabrat to silo. Hra je opravdu akční a nebudete si u ní rozhodně vůbec nudit, protože ať děláte cokoliv, ať tady máte boty, ať tam máte živý lidi, hádám, že prostě ta akce furt žije. Ty mapy jsou malinkatý, nebude vám to trvat víc jak minutu dostat se do nepřátelské základny, kdy vás patrně sundá nějaká... Ty vole, atomovka. Kdy vás patrně sundá nějaká nepřátelská jednotka, helikoptera, tank, cokoliv, prostě vás přijede Humvee, Jeep, nevím co, prostě ať na vás spadne chřipka, meteory, cokoliv, tak prostě je to velice rychlý a opravdu se nenudíte. Ve hře se občas naskytají nějaký a takovýhle příjemný bedničky, který vám zpříjemní hru, tím, že dostanete penízky, kredity a nebo nějakou zbraň. Zbraň se mi teda ještě nepodařilo najít, někde jsem to jenom četl, že to tam má být, možná to dokonce ani není v betě. Ale rozhodně to nic... ale tady po mě střílí tank, ty vole! Možná to stihnu do toho sila, než mě odpálí. Ty vole! Dobrý. Tak jo. Už máme na nějaký tank. My jsme vyhráli. Hry jsou časově omezený, nevím jak to bude na multiplayeru, samozřejmě, když tak hrajete proti botu, můžete si je nastavit sami. Ale my to tentokrát zkusíme za druhou stranu a já to nastavím na konečnou času. Tak jo, není na školu vyměnit strany, takže si vezmeme třeba náš plamenometný tank. Přece jenom za Rusáky se hraje líp proti Amíkům, ne? Co říkáte? A už mi ho vezou. A to není moje. No jaký není můj? Six and a half hours later. Ale no tak. 3 weeks later. Many months later. Tak. Osedláme si tady našeho flame tanka, dokonce vidíte, že tam máme i harvester, tamhle je neviditelný tank. Veškerý stroje, které byly v původním Command Conquer, jsou tady, takže si můžete opravdu užít se vším všudy, dokonce jsou tady i řiditelní některé obrané věže. Ale bohužel obelisk, ani ty obrovské věže, které používají GDI, tak bohužel ty ovládnetelné nejsou, takže se musíte smířit s tím, co je tady. Hoř o jinku plápolej, harvestra nám udolej, tak a je to. Ten zvuk je opravdu příšernej. Ty vole, to je hrozný. Tady tam dali blbej zvuk z pacmana, pak vaka, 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 tak by to bylo 300krát lepší, ty vole. Aaaa! Uhořte v plamenech osudu. Pa. Myslím si, že s těma obrovskýma nádržema na benzín, který mám po stranách tanků, bych asi vydržel tak jednu ránu. Než by ze mě byl nádherný ohnostroj, jako jo. Samozřejmě můžeme nádherně ničit budovy, nic tam to nedělá, kurve, zpátky, tak to než nevyšlo. Nicméně nám nahoře nádherně naskakují kredity. Pojď, já chci pečenýho vojáka. Au. Ne.
pryč, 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 pryč. Řízení tanku je trošičku krkolomný, protože šipky nejsou reverzní, když couváte, takže vám to trošičku možná zmate hlavu. Ale vypadá to, že mi tady zničíme krásnou výrobnu na zbraně. Budovy jsou zničitelné pouze jenom jednou, už je nelze opravit. Ale jsou opravitelný, dokud ještě nejsou v troskách. Hodíme sem C4. Máme tady na ní obsaný odpočet. No tak, kurňa, vybouchni už. Vybouchni nám, vybouchni mi, ať vidíme ohňostroj. Bum. Ten stojatý zvuk je neustále úžasný, jako. Takže si můžete kupovat i hrdiny, pokud hrajete za GDI, protože původní hra obsahovala pár hrdinů z té jednotky. Ty vole. Obsahovala původních pár hrdinů, jako byl právě ten, jako je Deadeye, anebo Hawkeye, asi je neznáte, ale v podstatě, pokud jste nehráli původní Renegade, asi je znáni nebudete. Ale určitě jedno z nich budete znát, já ho teďko nemůžu ukázat, protože nejsem u GDI. Ale koupíme si atomovku, ale určitě budete znát, je taková ta základní jednotka, která odpalovala budovy a ničila všechno, na co jsem postavil do cesty, zabíjela vojáky na Duránu. Ta tady je, ta jednotka, tu si můžete koupit, můžete za ní hrát, má skupinovou odstřelovačku, kterou odpálí každý na jednu ránu. Ale my už máme buginku, která se nám právě tady spavnula. Počkej, bugi, bugi jezdí bez řidiče. A jdem. Myslím si, že ve světě samozřejmě existuje spousta jiných lepších FPS multiplayer masiv stříleček. Ale o to v podstatě ani tak moc nejde. Tady jde spíš o to, že ta hra je zadarmo. Nemusíte za ní dávat absolutně nic a můžete si ji užít plnými roušky. Aspoň dokud je teda v betě. Ale ta beta se hýbe opravdu pomalinku a myslím si, že oni tam budou přidávat ještě spoustu věcí. A my tady odpálíme. Bugy. Ne, on mě přejel mojí buginou! Ne. No nic, nevěral. Tak jo. Vezmeme si tentokrát neviditelný tank a vezmeme si tady můj nukleární bombu. Stealth tank ready. Tak ta stealth tank se nám tady už blíží. Počkej, vole, zase nám uježdí. Jo. Neviditelnost funguje tak, že se zneviditelní sám od sebe, jakmile chvilku jedete, vidíte sami, a jakmile vystřílíte, tak opět jste viditelný. Většina tanků má dvě zbraně, nebo aspoň má primární a sekundární výstřel z té jedné samé zbraně. To znamená, že například pokud jste v tom medium tanku, můžete vystřelit normálně, a nebo pak tam jsou, myslím, pak je tam kulomet na straně. Arves byl zničen. Samozřejmě vaším úkolem je odříznout nepřítele od zdroje, to je samozřejmě pochopitelný, takže Harvester je jedna z věcí, který samozřejmě vybuchnul jako první. Já dokonce nechal někdo tank, to je od nich hezký. Vůbec nevím, kudy se dostanu dovnitř. Já. Hodíme se atomovku. Podíváme se z dálky. 1-0. Nádhera ukázka úžasný destrukce nepřátelský základny. Samozřejmě můžete jako v původním Command Conquer přejíždět vojáky tankem. Myslím si, že to je trošičku ostuda nechat se přejet s tankem, ale... ale jako jinak, myslím si, že tahle hra dokáže fakt úžasně zabavit. Není to nic světoborného, ale zároveň to není ani nic moc náročného. Hra má trošičku problémy s FPS-kama, takže se občas může stát, že vám máte najednou šílený FPS drop. Já se s tím teda nesetkal, takže nevím, ale pár lidí to psalo na fórum, že měli s tím velký problémy.
Hlavně na tomhle tom patchi, na kterým se ta hra stáhne, na to původním. A třeba teďko, zrovna jsme o tom mluvili, tak zrovna to skočilo, tak jste to mohli vidět. Takže se to, že se to občas stane, ale jinak jako říkám, hra je opravdu skvělá, je hodně hratelná, hodně chytlavá. Ale není to v podstatě pro nikoho, kdo chce nějakým způsobem si odpočinout u těchto z těch her. Nebo možná naopak zase je, záleží co preferujete za druhý hry. Ale jak říkám, já jsem u toho včera strávil pár hodin, když jsem to zkoušel. A musím říct, že fakt to je velice, velice lákavý. Zkoušet stroje, zkoušet nové taktiky. Nenechat se zbyt... Oh kurva! Nenechat se zbytečně zabít! Hezky. Tak, když zničíte elektrárnu, vyřadíte tím samozřejmě... do prdele. Šnap, to nevyšlo. Vyřadíte tím provoz veškerých obraných jednotek, obraných věží a podobné věci. Takže jako úplně bombičky. Každý zničení, každý budovy má nějaký veliký dopad na nepřítele. A dole vidíte pod kreditama, kolik budov zůstává GDI, kolik zůstává nodům. Máme nepoškozenou základnu. Samozřejmě boti jsou trošičku hloupí, takže je dost pravděpodobný, že budete vyhrávat proti botům vždycky. Protože nejedná se o nic extrémně speciálního z jejich inteligencí. Tak, čapneme si tady. Fajn, to se mi nelíbí. Čapneme si tady můj letecký doprovod. Tohle je takový klasická artilerie, s kterou vlastně můžete sestřelovat nepřátelská vozítka, vlastně tak i budovy. Je velice pomalinká, velice, co se týče je prostě pomalá. Je fakt pomalá. Jestli jako někam s tím dojez, harvester mě napálí, vole, jasně, proč ne. Jak říkám, ta umělá inteligence tady není extrémně nějak nic moc. Ježíš, ten baraku, že jste je z ní skoro zničenej. No lidi vyhráli, Rusko vyhrálo. A já myslím, že je na čase se podívat na GDI. Za zmínku určitě stojí říct, že těch map je tady fakt hromada a opravdu jsou moc hezky udělaný, tak tady by právě byl můj, ne, můj ne. Nem si ho vypadni. Teď zase budou všichni kupovat asi hadam tanky. To nemůj? Ne. Samozřejmě, že ne. Vole, samý mamuti. To je v podstatě nejsilnější jednotka na straně GDI. Myslím si, že nejsilnější jednotka kompletně ze všech tanků. A zase na druhou stranu Nodi mají silnější artilerii a silnější letectvo, nebo vrtulnictvo, chcete-li. Tady koukám. A, ale už. Já, to je moje. Jdeme na to. Pojďte se na ty antény, jak tancuju. Je to prostě beta. Já jsem takový mravenec. Ty volně zničí na helikoptéra. Běž, Foreste! Já jsme v nudský základně, to je dobrá zpráva. Padná zpráva je to, že jsem se fakt nevybavil na pěšácký útok. Ani nevím, kde je vchod. Oh, do prdele. Oh, super, aspoň se mi povedlo najít ten vchod. Najdeme si hlavní počítač, hodíme se 4 a jedem. Hmm.
Tak, já jsem si právě koupil Ion Beacon, což je vlastně destruktivní zbraň, stejně jako mají nudí atomovku, tak GDI má tuhle tu legraci. Koupil jsem si k tomu Orku, což je jedna z leteckých jednotek, takže jsou teda jenom dvě, ta přepravní helikoptéra a Orka, což je vlastně v podstatě tohleto. A dám, že se tady setkám asi s nějakým protiletadlovým sráčem, který mě okamžitě sundá. A nebo taky ne. Ale my na tohle kašleme, nebudeme tady devastovat jak trapáci. My tady použijeme tu největší a nejbrutálnější sílu, která může tahle hra nabídnout. Ale když se mi teda povede uhnout. Tak jo, jdeme na to. Ježišmarja. Moje loď, nakakat. Už bych chtěl čornout, bastard jeden. To máš za to, že kradeš, vole. Rusáku jeden. Tak kdy to bude? A už to blíží. 5, 4, 3, 2, 1. Juhu. Orka byla stejně prdeli. Vrátíme se na základnu a skočíme pro něco. Oj, to je čeho novýho. Čím se postavíme proti těmhle s tím špíňákům. Jdeme na to. Ano, přesně tak. Řitělezec, vole. Tak jo, čapneme nějakýho hrdinu, vezmeme si tady třeba Mobia. A Mobiovi dáme mu ještě třeba raketový systém. A ještě bych mu mohl dát nějakou bombu. Nevím, jestli se tady může brát. Tak, jedem. Stali jsme si takovou raketovou legraci, nevím, jak se to jmenuje, N270, já opravdu netuším, já co se týče jako vojenský terminologie, jsem absolutně mental, protože jsem rád, že dokážu rozeznat pistoli od samopalu. Takže za veškerý přešlapy a za veškerý ptákoviny, který řeknu, se moc omlouvám, ale nikdy mě to nelákalo, vojenství mě vůbec nikdy nebavilo, takže co řeknu, berte z rezervou. Dobrý, takže máme dobrý mířidlo, takhle vidím velký hovno, ale je to docela fajn. Mám aspoň nějaký přehled, jako. Oh shit. Tak to se nedostanu ani tam, ty vole. Samozřejmě musíte si vyhýbat Tiberium, protože Tiberium je smrtelný pro všechny smrtelníky, do prdele. Tak nic. Orka je. Tady máš! Kurva, to je taser. To by se mi hodilo na ženský. Dobrý, tak jo. Hodíme si sem airstrike. Jak se to používá? Ha? Airstrike in progress. Proč střílíš do mě, ty vole? Aha, protože to je nepřítel v tom. Airstrike vypadá, v roli nálet vypadá, že je celkem v pořádku, celkem dost útočná legrace. Ale nedává to takový damage, jak jsem očekával. Mamma mia! Běžte, profesore!
Oj. No, lodi myslím, že těžce dostávají na prdel, ale to je v podstatě, jak říkám, proti botům úplně normální. Myslím, že proti lidem by to taková legrace nebyla. Protože stejně jako jsou, jako jste vychcený vy, jsou vychcený i vy ostatní, že jo? Počkej, počkej, no nabito! Ty vole, ne, ne. Ale je tam furt moje bomba aspoň. Fajn, tak. Vezmeme si toho... tu postavičku, o který jsem mluvil, která byla v původním Command Conquer. Převozníka a jedem. Tak jedem. Humvee je asi jediný vozítko, který umožňuje střílet, trajet a do toho ještě házet sprint na té jízdě. Nevím, co ty ostatní stroje mají, nepoznal jsem rozdíl, když jsem zkoušel zapnout na sprint na tanku. Nepřišlo mi, že by vůbec nějakým způsobem zrychlil, spíš mi přišlo jako, že jsem se asi v tom tanku posral, protože nebyl vůbec řiditelný. Takže nevím, co se stalo, ale Humvee je asi jediný, na kterém je to opravdu poznat, ten rozdíl. No, veře to teda šlo líp, ale původní Command Conquer s pomocí Humveeho rozstřílet nějaký další věci. Máme tady smoke bombu. Ani jsem netušil, že mám dvě zbraně, což je celkem novinka. A tady krásně můžete vidět, jak je Humvee zvýhodněný oproti tankům do té doby, kdy jste kreten a nestřelíte se přímo na přítele. A nedostanete raketou přímo do držky. Nicméně, já myslím, že je na čase to tady ukončit, už si nebudeme s nima dál hrát, takže si vezmeme třeba Sydney, nevím, co tam umí Sydney. Ty krásou, koukám, že Sydney má takový pěkný vypařovač celkem. Tak Sydney dáme Sydney transportéra, to jsme ještě neviděli. A vezmeme si sebou Ion Beacon a ukončíme tuhle tu šarádu. Ano, je to taková klasická vojenská přepravní helikoptéra, kterou určitě všichni znáte z vojenských her, nic nového na tom není. Nevím, kolik se do toho vejde lidí, neskoušel jsem. Ani to nikdy nevidím, že by tady bylo napsaný. Já koukám, po celém monitoru, nevidím to nikde. A koukám, že dokonce i helikoptéra má sprint. Takže helikoptéra může sprintovat. Nebo sprintovat, víte, jak to myslím. Teď mě právě rozsekala vrtule, ale to zjevně nikomu nevadí. Oh, fuck. Tak, podíváme se nádherně z dálky na úžasný výbuch. A to je ta dnešní třešnička na dortu. Hej, přestaňte mi střílet do mý helikoptéry. Na straně jsou kulomenty, ale asi ty musí někdo řídit, jinak jste v háji. Takže není to úplně bezbraný, což je fajn. A tam jsou. S bohem lodi! Yes! Dámy a pánové, tohle je ode mě všechno a doufám, že se vám Command Conquer X Renegade nebo Renegade X líbilo a taky bez toho přezdívka Command Conquer anebo Command Conquer Renegade X, říkejte tomu jak chcete, nebo hra s panáčkama. Každopádně doufám, že se vám to líbilo, že se vám Command Conquer opravdu líbí, protože tohle fakt stojí za to, je to dost dobrá hra, dokáže to zabít spoustu hodin, pokud máte rádi tenhle ten styl hry a
Za mě teda určitě velký plus za hratelnost, za oživení starého krále strategie her, za to, že to nevzdali, dotáhli to až do stand-alone game, protože což je dneska v podstatě čistě fanouškovskou základnou dost zajímavá věc, ale velice nevšední věc, takže pro mě určitě tohle je to veliký plus. Veliký mínus je za to debilní stahování, což je úplně šíleně pomalý, netuším proč, úplně to opravěj, asi nemají tak silný servery, na to by to mohli stahovat rychle. A veliký mínus je za ty pazvuky a za trošičku nelogický ovládání jajček, botů. Samozřejmě chápu, že ta hra má být čistě multiplayerová, je to čistě založený na hráčích proti hráčům, ale přece když si to chci vyzkoušet, tak taky očekávám, že ty boti se nebudou aspoň vrážet, aspoň budou před sebou nějakým způsobem mapovat ostatní jednotky, aby se jim vyhýbali, než jsou dva tanky, což se stává velice často v téhle hře a napálí do sebe, jo. Jezdí takhle, oba jsou takhle vstyčený k sobě a furt jedou dopředu a ten druhý neví, co má dělat s tím první, takže nakonec oba dva vystoupí z toho tanku, nechá je prázdný, oba dva. Takže to je takový mínus. Každopádně pokud se jedná o celkový verdict z té hry, pokud to můžu říct v procentech, dávám bych tomu tak 75%. Samozřejmě je to beta a myslím si, že do takových 85 by to koně dotáhnout mohla. Dámy a pánové, to je hodně všechno, mějte se krásně, uvidíme se zase příště u další hry. Mějte se, ahoj! Turn down for what?